Ale já jsem Tím, že se ztratila. co? Je tam nějaký mami. Počkejte, to je na stranu. Co? Jdeme na druhou stranu teď, ne? Připraví! Pozor! Dva, teď se rozhodne, ale! Právě teď se připravují na základnu, obvykle na soutěži na to mají 5 minut. Jsou tam celkem striktní pravidla, koncovky se nesmí dotýkat. Měli by si nasadit helmy, to právě teďka dělají. Měli by mít upravené uniformy, to znamená trička v kalhotách, dlouhé rukávy, aby to bylo prostě bezpečné. Boje se už pořádně nachystat, promazat. Dneska už jsou ty závody vychávají, protože už byli na soutěži. Mladší kategorie první místo a starší kategorie taktéž první místo. Zahlásujeme a doufáme, že se teď tady ještě jednou zopakujete a víme, jak soutěžíte. A Nelinko, tato, ať si to zkusí sama, ať si vystřelí sama. Já řeknu, závodníci, připravte se na místa, pozor, a tak tohle to jde. A řeknu start, jo? Pozor a start. Měl si to dát, ať si vystřelí sama. A hotovo. Startovat budeme startovní pistolí, bez zvuku tentokrát. Tak, kdo má nachystáno, tak se může postavit na startovní čáru, jako na soutěži. Kdo má nachystáno, tak na startovní čáru. A organizační firma jsem dostala informaci, že
ten první útok nám poběží úplně noví hasiči, takže jim hodně fandíte. Máme nové členy, kteří dostali příležitost vyzkoušet si. Tak, už je máme na startovní čáře. Poslední pokyny vedoucího. A budeme za chvíličku startovat. Starter řekne přípravce pozor, start, jo? Nevystřelíte se, jo? Ale poslouchejte, co říká. No jo. Soutěžící, připravte si, pozor, start! Máme odstartováno, máme průvodníky zapojené, máme rozdělové zapojení a běžíme. Ano, pomůžeme, kdyby náhodou byl nějaký problém. Jestli jenom na začátku to není problém. Výborně, 29, 96, což je výborný čas tady pro tuhletu přípravnou skupinu. Tak vytáhneme klid. My máme to mladší družstvo pod 6 soutěžící 7. Vedoucí nastartoval mašinu a budeme startovat. Soutěžící na místa, připraví se ke startu, pozor! Jak je to dneska na soutěži? Soutěžící na místa, připraví se ke startu, pozor!